Sledujete pořád Host dne a tentokrát jsem si pozval českou zpěvačku, skladatelku, herečku, ale taky závodnici rychlých aut. Olgu Lounovou, ahoj. Ahoj. A ty jsi přesedla z rally, jsem slyšel teďkom konkrétně na drifty? Úplně jsem nepřesedla, ale dělám obojí, ale jako teď se blíží třeba závody v driftech, to je pravda, jezdím drifty, závody v řízeném smyku. Takže ti nestačil jako ten adrenalin z těch závodů a potřebuješ jako smykovat víc, nebo no, proč? No, protože mě baví, že v tom rally je teda opravdu to je jako královna toho autosportu, ale ty drifty zase jsou dobrý v tom, že se můžete podělit o tu jízdu. Máme takový takzvaný drift taxi, takže můžete svíst někoho, pro firmy můžu vozit. Prostě je to takový jako doplněk k tomu. A myslím si, že to je i pro diváka zábavnější, protože na to rally hodně často lidi chodí koukat na smyky a tím, jak se zlepšuje doba a ta technika rally, tak už přestává se smykovat, že to je pomalejší, než když jedete čistou stopu. Aha. Tomu se tak říká čistá stopa. A to je bez smyku. A takže vlastně ten divák si to tak neužije jako dřív, když prostě fakt ty chlapi jako lítali v těch zatáčkách. A na těch driftech si naopak užijou ty smyky. Kolik koní to má třeba pod kapotou? Tak ten můj má 312 asi. A 300, protože já mám Nissan 350Z a ten, to je americká verze, takže takhle nějak. Hele, je to drahý koníček? Proč se ptám? Protože já třeba od května minulého roku do teď jsem třeba za opravy svého super auta dal 130 tisíc. Jasně. Já lituju toho, že jsem to neprodal předtím, protože jsem nevěděl, že se to bude tak vykazit. Je to drahý? Tak to musím říct, že rally je mnohem nákladnější, že v podstatě rally jeden závod v rally je skoro jako jedna sezóna v driftech. Takže to rally je jako opravdu nejenom královna toho sportu, ale jako komplexní, že tam se mění prostředí, mění se vám podmínky pořád, počasí, cesty, všechno. Tak zároveň je to fakt dražší, mnohem dražší, musíte mít lepší auto, novější a strašně se to zrychluje a zlepšuje a tak jako prostě je to čím dál dražší. A ty drifty pořád si jako můžete vzít jako kluk, nějaký jako obyčejný starý auto, upravíte, zavaříte, trošku to v garáži u sebe a můžete jezdit drifty, jo. Přímo jezdím kategorii street, aha, která je v podstatě pro každého, kdo by si chtěl zajezdit a má nějaký auto, který se k tomu hodí. A máš nějaký závody nebo něco? Jo, určitě v Dubnu, Duben, Panenský Týnec, Sosnová tam je, Hradec, je tam do závodu. Aha, to je super, povozíš mě? Driftem, stvězou, no ráda, určitě. Tak to bych se připravil psychicky. Ale co cestování? Ty, kam ty jezdíš vlastně nejradši? Já jako pracovně lítám do Los Angeles. Aha. Tam teď zase budu v Dubnu skoro celý. A teď jsem tam se vrátila tam toť minulý týden. Aha. Ale když jezdím odpočívat nebo spíš třeba točit klipy, psát písničky, tak jezdím buď Bali nebo Thajsko, Koh Samui. Vloženě tam pracovat, tam máš inspiraci. A tak je tam hlavně klid, že tam je přehozený čas, takže vlastně ty telefony vám nikdo nemůže vás rušit během toho, když tvoříte přes den. V Čechách musím tvořit v noci a to už jako trošku nezvládám s tím, že s těma všema koncertama. Cestuješ sama nebo pojďme trošku přivotřit vůbec, jako pojďme si tady otevřít trochu, co chlapi? No tak teď jsem byla se sourozencama malinkýma, o chlapech se nebavím. To prostě jsem se zařekla asi před několika lety, že to do médií jako neventiluju, ale vždycky říkám, až se budu vdávat, tak to určitě dám vědět. Ale teď jsem byla se sourozencama teda v Americe, tak se učili anglicky se mnou. Aha, to je super, no, ježiš, to je super. Hele, já jsem právě někde vyčet jsem, že ty si v podstatě, jako, nebo kdyby to hledání, dejme tomu toho pana Božského, jako nějakým způsobem jako trvalo díl, tak si nechala zamrazit vajíčka. To je dobrý, že to, jako tohle všechny zajímá. To už jsem udělala před několika lety pro jistotu. Jako na radu jedné kolegyně z divadla, která už bohužel nemůže mít, aha, děti, tak říkala, hele, nikdy nevíš, v jakém věku se může co stát. A je to taková jako jistotka. Takže jo, mám zamražený vajíčka a říkám to nahlas pro ženy, které třeba buď nemají toho pravého, anebo třeba ještě chtějí pracovat, no, ještě se třeba necítí na tu roli matky. Tak si myslím, že to je taková jako pojistka dobrá. Jo? Určitě. Určitě se té ženě uleví a je to takový pocit, jako nikdy nevíte, jak vás příroda překvapí. No. Tak tohle je takový bo trošičku příjemnější. A tím, jak já mám malý sourozence, tak to je taková antikoncepce, tak ty děti, jako už nebudu mladá maminka, tak teď jakoby ještě chvilinku bych na ně počkala. A teď jsi mladá. Jo, jasně, ale nebudu už ta úplně mladá 20-letá maminka. Jsi v nejlepším věku. Přesně. No a ne. Jo, jasně. Ale pojďme ke Spojeným státům, protože ty tam lítáš v podstatě jako pravidelně. Mám pracovní vízum. No, což je úplně super. Měli jsme nasazenou
První single minulý rok jsme měli vlastně v Billboard chart 7 týdnů americký hit parádě a teď tam budeme nasazovat druhý single. Já pořád ještě jakoby malinko se to chystá, aby to bylo dobře nasazený i s Londýnem, protože tentokrát jsme ještě na to obsáhli Anglii trošičku. Aha. Tak držte palce, no, ale to se nikdy neví, protože písnička jako neodhadnete, co bude hit a co ne. To prostě je pak už na každém tom posluchači. Ale je to přesně to, co jako by si chtěla. Každý interpret by přece chtěl být jakoby úspěšný světově. Ne? Pro mě jako cíl bylo, aby nějaký americký rádio zahrálo moji písničku, což se splnilo, ale byla to taneční scéna, takže to spíš hrali víc DJové a ty taneční rádia. Aha. A teď další single je aspoň malinko víc pop rock. Takže doufám, že se třeba dostanu ještě do dalších nějakých rádií. A je to takový sen, ale mě baví tady v Čechách koncertovat. Já tady mám fakt hodně koncertů a baví mě to. Jo, že to není jako, že úplně to, že počítám s tím, že někde v zahraničí se ze mě zblázní, ale baví mě to pokoušet. No ale bylo by to skvělý, no, kdybyste tam měla prostě úplně jako jasně. Koncerty, ne? Někde jako za hranicema. Strašně by mě to bavilo. Mě to baví i tady, že mě by to bavilo kdekoliv. Když jsi tady a koncertuješ, necháváš se inspirovat právě jako tím zahraničím, třeba tím, že lítáš na těch hlanech, jako víš? Jasně, jo, to tady show. Tyhle ty jako, tu, přesně tu show, že tam prostě dáváš. No přesně dáváš, tak, to... protože třeba v Los Angeles tam to je taková meka toho pozlátka, se říká, jo, že oni ze všeho dokážou vycucat to maximum, aby to nějak vypadalo. Aha. A to mě tam baví a taky z té hudby jsou hodně napřed. Takže teď tam už jakoby zase jezdím čerpat. Ale nesmím moc jakoby, dělat to, co oni, protože to tady ještě jako lidi třeba nemají tak rádi, takže člověk je pak napřed a vlastně to vypadá divně. Takže musíte se sice inspirovat, ale vzít se z toho jenom jako trošku. Když jako udělal jsem několik skladeb v tom LA stylu toho minulého roku, aha, což byl Tropical Beat, a myslím si, že jako u nás teprve začíná být tak jako moderní. Kromě těch megahvězd, ty tady pořád frčí. No ale když si vezmeš třeba, já nevím, Krajča, tak on se taky nechal inspirovat, podle mě, jako různýma světovýma kapelama, když to jsou Coldplay nebo cokoliv, taky lítal v O2 aréně vlastně nad hlavama jako lidí, byl jsem u toho a bylo to skvělý, jako. Naopak si myslím, že ti lidi úplně na to čumějí, co to je, nejsou úplně připravený, ale líbí se jim to. Jo, určitě. Taky proto jsem dělala vlastně ve Fóru Karlín v listopadu, jsem dělala takovouhle mega show, kde jsem přijela závodním autem, měla jsem tanečníky, opravdu projekce obrovský, dělala jsem akrobaci na takovém kruhu, měla jsem tam spoustu hostů a to byla taková právě americká show, kterou dělám vždycky jednou za pár let. A ohlasy na to byly fakt neuvěřitelný, za to jsem ráda, že se to líbí. A teď teda chystám 1.12. Lucernu. Nebude to takováhle mega show, bude zase vánoční koncert, ale určitě tam bude kus show, kus akrobacie, křídla a tak dále, takže jako malinko jiný obsazení hudební, ale bude to zase show. Takže 1. prosince velký sál Lucerny? A můžeš třeba už teďkom, byť je to jako docela brzo říct, já nevím, kdo tam bude z těch hostů, nebo něco, co bude také know-how? Jo, rozumím, to je pravda. Já bych chtěla, aby tam byl určitě Big Band, což je takový netradiční k té mojí kapele. Aha. A tak jako mám rozjednaný, ještě mi to nikdo jako nepotvrdil, nemám smlouvy a tak nechci to ještě zakřiknout, ale jako... A bude to show, jako. Bude to show, budou tam zase hosti. Bude to vánoční show. Ježišmarja. Určitě jo. Musíte přijít jako 1.12. velký sál Lucerny. Máš nějaký sen ještě, kromě toho vlastně koncertování, tak, hraní? Co by si chtěla? Jako, jo, rodinu, jste? Určitě rodinu. Mm-hmm. To je jako, teď ještě prostě já mám pracovní vízum v té Americe a baví mě tam jezdit, ale ta rodina už myslím si jako blíží. A další sen, natočit hudební pohádku, kterou jsem napsala. No. A to je co? To je prostě, napsali jsme scénář a já napsala písničky a zatím jsme se ještě do toho úplně nevrhli, aby jsme se rozhodli, třeba jestli to, kdo to bude režírovat a tak, ale to je takový jako další sen. Takže sfilmovaná hudební pohádka a víc muzikála jako? Je to, když si představíš takový ty klasický pohádky písničkový, na který koukáme rádi, tak takováhle písničková pozitivní. Myslím si, že je docela přesahem takový jako pan Berich třeba nebo Svěrák, pan Svěrák, jak mají prostě takový jako lidský moudra tam. Je to hezky napsaný, hezký písničky. Olga Lounová, ať to jezdí, ať to zpívá, ať to hraje, ať najdeš pana Božského, který neexistuje. No, tak se neví, třeba tady už dávno je, jenom se o tom neříká. Myslím, že by si měla přijít ještě někdy, je? Aby jsme se dozvěděli víc. Díky, že jsi přišla, měj se krásně. Děkuju. Ať se ti daří. Ať se ti daří. Děkuju, vy se mějte hezky, my se budeme těšit zase příště u pořadu Hozné na televizi Praha. Na viděnou.